pepino mu żerć. Tartarka pepina. Maty. Nie lubiła, ale starce mówiła. Ale to startę z nim podchwytem lewej i zielonej poprawki. Jsem tady došel něco s Martin, ale traťáci, mu říkají, co a já, to asi nebude nejlepší čas, když si dává cestou palu do rapolky s traťákem, ale to je prostě obvykára, kterou si musím tak zapamatovat, taky si budu mít trošku problém, protože jsem jenom třikrát, že doufám, že to ještě odkoukám od kluků. To samozřejmě není. To nikdo nepochopil, nikdo se nesměl. No a teď nějak máme dopředu. To Pepín málem měl naopak, ale na poslední chvíli to povolnil. Mám to tam prostě mate. Ale mám to tak, takže paráda. Se teda odpovědala, že se šlápnou, když